Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI99 se věnuje slovním úlohám o pohybu na procvičení. Tyto slovní úlohy jsou úlohy na dohonění. Základní rovnicí tedy bude rovnice S1 rovná se S2. Veličina S představuje dráhu rovnoměrného pohybu, která se vypočítá podle vzorce S rovná se V krát T, kde V je průměrná rychlost a T je doba pohybu. Úloha číslo 1. Po stejné trati jezdí dva vlaky. Jeden z nich jede o 9 km za hodinu rychleji než druhý. Jaká je délka trati a jaké jsou rychlosti obou vlaků, jestliže rychlejší z nich trať projede za 5 hodin a pomalejší za 6 hodin? Danou úlohu si můžeme opět znázornit vhodným náčrtkem. Tedy vyznačíme si začátek a konec pohybu, například body A a B. Zakreslíme směry pohybu obou vlaků. Vidíme ze zadání, že oba vlaky se pohybují stejným směrem. A také vyznačíme jejich rychlosti. Tedy vlak 1 se pohybuje rychlostí V1 a vlak V2 pak rychlostí V2. Máme vypočítat délku trati. To znamená vzdálenost místa A a místa B. Tu můžeme označit buď jako dráhu S1, tedy dráhu, kterou urazí vlak pohybující se rychlostí V1, nebo jako dráhu S2, tedy dráhu, kterou urazí vlak pohybující se rychlostí V2. Z našeho náčrtku vyplývá rovnost obou drah, která je zároveň naší základní rovnicí pro tuto slovní úlohu. Abychom mohli vypočítat dráhu, potřebujeme znát také rychlosti obou vlaků a jejich doby pohybu. Protože však ze zadání úlohy neznáme rychlosti vlaků, ale víme, že jeden z nich se pohyboval o 9 km za hodinu rychleji než druhý, můžeme si tuto podmínku zapsat pomocí neznámé V, která bude představovat například rychlost prvního vlaku. Tedy zapíšeme V1 rovná se V km za hodinu. A rychlost druhého vlaku pak vyjádříme pomocí výrazu V+9, protože se pohyboval o 9 km za hodinu rychleji. Ještě zapíšeme doby pohybu T1 a T2. Ze zadání vyplývá, že rychlejší vlak projede celou trať za 5 hodin a pomalejší za 6 hodin. Z našeho zápisu úlohy vidíme, že rychlejší vlak je vlak pohybující se rychlostí V2, kterou máme označenu jako V+9. Tedy doba pohybu rychlejšího vlaku T2 bude 5 hodin a doba pohybu pomalejšího vlaku, tedy T1, bude 6 hodin. Nyní můžeme za dráhy S1 a S2 dosadit vzorec, tedy V1 krát T1 rovná se V2 krát T2. Za veličiny V1, T1, V2, T2 pak dosadíme naše výrazy, po případě hodnoty z našeho zápisu. A dostaneme 6 krát V rovná se 5 krát V+9.
Úpravou této lineární rovnice o neznámé v, tedy odstraněním závorky, pak získáme rovnici 6v rovná se 5v plus 45. Převedením výrazu 5v z pravé strany na levou, pak řešení této rovnice v rovná se 45. Ze zápisu úlohy vidíme, že jsme vypočítali rychlost pomalejšího vlaku, tedy rychlost vlaku jedoucí 6 hodin. Dosazením do výrazu v plus 9 za v 45 pak dopočítáme rychlost druhého vlaku, tedy 45 plus 9 je 54 km za hodinu. Tedy dopočítali jsme rychlosti obou vlaků. Nyní můžeme dopočítat délku trati, tedy vzdálenost místa A a místa B. Ze základní rovnice vyplývá, že tuto vzdálenost můžeme spočítat buď pomocí dráhy S1 nebo pomocí dráhy S2. Tedy S1 rovná se V1 krát T1. Dosazením za V1 krát T1, tedy 45 krát 6, pak dopočítáme dráhu S1, 270 km, neboli vzdálenost místa A a B. Podobně můžeme tuto vzdálenost také vypočítat pomocí dráhy S2, tedy 54 krát 5, je také 270 km. Vidíme, že obě dráhy se rovnají. To také znamená, že jsme danou úlohu řešili správně a vypočítali jsme vzdálenost místa A a B, neboli jsme dopočítali délku trati, po které se oba dva vlaky pohybovaly. Nyní můžeme zapsat odpověď. A to trať má délku 270 km, rychlost pomalejšího vlaku je 45 km za hodinu, rychlost rychlejšího vlaku 54 km za hodinu. Úloha číslo 2. Z letiště vzlétlo letadlo a letělo rychlostí 300 km za hodinu. Když bylo vzdáleno 50 km od letiště, vzlétla za ním stíhačka, která letěla rychlostí 550 km za hodinu. Za jak dlouho stíhačka dostihne letadlo? Danou úlohu si můžeme opět znázornit vhodným náčrtkem, ze kterého pak sestavíme rovnici. Zakreslíme si do něj tedy podmínky této úlohy. Z letiště vzlétlo letadlo a letělo rychlostí 300 km za hodinu. Tedy místo začátku pohybu si můžeme označit písmenem L. Když bylo vzdáleno 50 km od letiště, toto místo si označíme písmenem X, tedy jedná se o místo, ve kterém se nacházelo letadlo v okamžiku, kdy startovala stíhačka letící rychlostí V2. Protože víme, že tato vzdálenost je 50 km, to znamená vzdálenost letiště a místa X, můžeme si tuto vzdálenost do tohoto náčrtku zakreslit. Také si vyznačíme směry pohybu letadla a stíhačka a protože se obě dvě letadla pohybovala různou rychlostí, tak rychlost letadla označíme jako V1 a rychlost stíhačky pak jako V2. Také si ze zápisu úlohy zapíšeme jejich rychlosti. To znamená, rychlost letadla je 300 km za hodinu, a rychlost stíhačky je V2 rovná se 550 km za hodinu. Vidíme, že stíhačka se pohybuje větší rychlostí, to znamená, že dohoní letadlo
a to v místě, které si označíme například písmenem Y. Máme tedy tři místa. Místo startu, letiště, místo, kde se nacházelo letadlo letící rychlostí V1, a to v okamžiku, kdy startovala stíhačka letící rychlostí V2, a místo Y, tedy místo dohonění. Nyní si ještě zakreslíme dráhy, které urazily obě dvě letadla, tedy dráhu letadla letícího rychlostí V1 si označíme jako S1 a dráhu letadla, tedy stíhačky letící rychlostí V2, pak jako S2. Z náčrtku je patrné, že letadlo pohybující se rychlostí V1 urazilo dráhu S1 za stejný čas jako stíhačka pohybující se rychlostí V2 urazila dráhu S2. To proto, že obě dvě letadla vylétla současně, i když letadlo pohybující se rychlostí V1 bylo v jiném místě než stíhačka. Proto si můžeme doby pohybu obou dvou letadel, tedy T1 a T2, vyjádřit stejnou neznámou. T1 rovná se T hodin a T2 rovná se také T hodin. Nyní z našeho náčrtku sestavíme naši základní rovnici. Je zřejmé, že dráha S2 se také může vyjádřit jako 50 km plus dráha S1. Tedy zapíšeme S2 rovná se S1 plus 50 km. Nyní za dráhy S1 a S2 dosadíme vzorec a dostaneme V2 T2 rovná se V1 krát T1 plus 50. Za V2 T2 dosadíme ze zápisu úlohy, tedy 550 krát T rovná se za V1 T1 dosadíme také ze zápisu úlohy, tedy 300 krát T plus 50. Převedením výrazu 300T z pravé strany na druhou pak dostaneme rovnici ve tvaru 250T rovná se 50. Vydělením rovnice 250 pak řešení ve tvaru T rovná se 1/5. Protože máme rychlosti uvedené v hodinách, také jsme vypočítali dobu pohybu v hodinách. Ze zápisu vidíme, že jsme vypočítali doby pohybu stíhačky, která vzlétla z letiště L. To také byl náš úkol, tedy zjistit, za jak dlouho stíhačka dostihne letadlo. Převedením hodin na minuty jsme vypočítali, že stíhačka dostihne letadlo za 12 minut. Tuto dobu také letělo letadlo z místa X. Ještě provedeme zkoušku. Zjistíme, kolik kilometrů uletí letadlo za 12 minut a také, kolik kilometrů uletí stíhačka za 12 minut. Tedy dosazením do dráhy S1 rovná se V1 krát T1, tedy 300 krát 1/5, dostaneme výsledek, že letadlo uletělo za 12 minut dráhu 60 km. Dosazením do vztahu S2 rovná se V2 krát T2, tedy 550 krát 1/5, dostaneme dráhu 110 km, tedy dráhu, kterou uletěla stíhačka za 12 minut, neboli 1/5 hodiny. Vidíme, že opravdu stíhačka uletěla
o 50 kilometrů více než letadlo. To jsme se přesvědčili, když jsme sečetli 60 plus 50, tedy 110 kilometrů. Nyní můžeme zapsat odpověď. Stíhačka dostihne letadlo za 12 minut svého letu.